Hele lidi, tohle je hra, která je úplně brutálně podobná H1Z1 King of the Kill, akorát je to prostě mnohem víc vymakaný a je to vymakanější. Je to vymakanější, lepší, I guess. Ještě jsem to nehrál. A pro ti, co neznají ani King of the Kill, tak asi znají od Minecraftu Survival Games, a ti, co neznají Survival Games, tak znají alespoň film Hunger Games, a jestli nezná nikdo Hunger Games, ani všechno ostatní, co jsem říkal, tak běžte do prdele. Tyhle, co mi to tam řvou furt? Já už to nevydržím, já jsem musel z toho letadla vyskočit, já už to nevydržel. Jo, tady jsou ty domky docela řídký, tak skočíme sem. LOL? OK. Dobrý, tak už mám poloautomatickou pušku. O, oh, what the fuck? SKS? Co je krávo? OK, tak já myslím, že tohle... Jo, tohle bude nějaká... Kevlar! No vidíš to, a brokovnice. Jako vypadá to, že jsem hodně jako vyzbrojený, no. Už za mnou jde bariéra, shit! Jsem byl na kraji mapy! Fuck! To je apokalypsa! Takový dobrý místečko jsem měl, mě to vyžene odsaď! Healuje se nějak sám, nebo musím použít bandáže? Co to je? Ty pičo! Holy fuck! Oh! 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 OK! OK, jdu dál! Kam mám jít dál? Fakt. Dobře, mám 2 minuty 40 vteřin, abych se dostal tam do toho. Přijom 39 přeživších. OK, dobrý, jsem v safe zóně už teď, můžu konečně zase. Au! A! O! On mě zabil pistolí! OK, dobrý, jsem v safe zóně. Do prdele. Tam je nějaký tejpek. Nějakým barákům vedle. Telka, hustý. Zapla? Počkám, než zapla? Aha. Počkám, než zapla? Cajta. Oh, damn! Tohle. M16. To je asi ta nejsnější zbraň, ne? Bato, konečně. To ani nevím, k čemu je. Mně přijde, že by tady nemělo být nějaký omezení. O. O. To střílí po mně? Je možný, že střílel po mně. Lepší boty. A nevypadá to, že... Nevypadá to, že bych tu byl jako druhej. Kde jsem? Viděl jsem ho. Něco se tam myhlo. Někdo tady je se mnou v tomhle sousedství. Ah! Ty vole! Ah! On tam na mě čekal, dole se se lekl jak hovado. Já jsem dělal bursty, že jo. Zkusíme tentokrát jít do nějakého. Zkusíme jít do té továrny. Oh shit. OK, jsme tu tři. Ty vám mi dopadne na úplně to samé místo. Ona si dopadl dřív. No, bato, tomu vo hlavu nemomlátím! Do prdele, já jsem spadl do nějakého šatníku, ale že by tady byli OK. Where are you? Na bisí! Au! Ne! Oh my god, já už se chtěl střílet, ne? Já to nechápu. Já musím pryč. Já vás nebudu poslouchat, šulíni! Oh shit. Zase je tejpek přímo vedle mě. Přímo vedle mě. No, tak jsem v prdeli. Ne, počkat, nejsem v prdeli. Kalašníkov! To bylo aspoň... Tak pojď sem, ty čůzo. Kde jsi? On dostal úplně tu sa... Já jsem tam viděl někoho v dáli běžet a on tam čekal v tom hangáru, až vyběhnu. Si tam čupěl.
Ale teďka zkusíme vyskočit až úplně na konci toho ostrova. Já si myslím, že tam bude mnohem míň lidí, než takhle na začátku. Myslím, že takhle na začátku vyskočí hodně netrpělivců, co se chce dostat do další hry. Takže když si počkám a půjdu pěkně... prostě... pomaličku, polehoučku, tak bych měl mít dost dobrou šanci. Hele, tam je nějaký kráter. Tamhle města krava a padá se mnou jenom jeden další tapek. Všechny ty brambory vypadly netka na začátku a tady města krava se může podělit úplně všichni v pohodě. Kasnaja, jo, okej. No jo, tady toho bude. Mám pánvičku, výborně. Benzín, okej. To můžu jezdit autem, ne? Lékárna. Bacha lidi, bacha na to. Backpack, už máme i granátíka. Takhle vybavený obyvatelstvo nemá ani v Rusku. OK, tady jsou nějaký mody zase. O! Další optika. A mě bych si dát trochu majzla. O! To je funkční auto? No, hurá! No, těch činžácích asi, OK. Tak neuděláme tu chybu, co předtím. Co to do prdele je? Jo, to je na dva broky, jo. No tak to je... to je pecka, no. Get in Dacia. Okay, tady se plně projeví moje driving skills. Mám se podívat do jinýho činžáku. Jestli někdo ukradne auto, tak to budu slyšet, no. Víte co? Máme auto, tak pojedeme někam na... nebo já nevím. Já fakt nevím. Mně přijde, že tady tyhle bytové jednotky jsou fakt jako docela bída. Že tady jako toho moc nenajdu. Zdávám to tady s těma činžákama posranejma. Jedu vodům dál. No počkej, já jsem ho... prdele, někdo po mě střílí. Jo, někdo po mě střílí. Au, moje auto! Moje auto, si zaplatíš ten lak, ty čuráku! Jedu do ajzlu. Ty vole, já mám zbraň jak z Battlefieldu nějakýho. Já jsem plně vybavený, já jdu někam na dědinu, tady je to moc nebezpečný. Nebo plně vybavený. Au. Jaj. Prej v převrácených autech se dobře schovává. Co kdybych zkusil tady někoho nalákat na svou Dačiu? Bullet loops. Já bych rád... Tactical foregrip. To asi lepší, ne? Drive Dacia, ne sednout si na zadní. Ok, já budu se týkat. Oh shit! To jsem si nevšiml toho plotu. Jo, já mám boost na tom šichtě, lol. Tak to je nice. Mám ten airdrop. Care package, co tam je? Medkit kompenzátor. Do prdele. On to obrátil. Přebij si ty retarde. Táhni od mýho care package. Tohle je asi nějaký big deal, tahle zbraň, co? Holy fuck. OK. O, počka. Tam někdo běží. Wow. Wow! Mám killa! Hovno! Podle mě běžel od toho care package. OK, já tam dojedu dáčího. Třeba bude mít konečně tu vestu. A jo, já ho dal. Ona po něm zbyla bedna. Jo, policejní vesta. Equip! Oh fuck, někdo po mě střílí, I guess. Do prdele. Au, ublížil dáči, hovado. Tak. OK, co je... O! Kde je? Shit. Oh shit. Drive Dacia!
You have to drive! Ne! Já jsem seklej! Dačio! Nezraď mě! Au, mě to ubližuje. Tohle je hodně bad. Tohle je hodně bad! Kde? Kde? Kde je? Je pod tím autem nebo co? Au, kde? Do prdele! To už bylo moc na mě.